Jak jsi viděl ten dnešní duel? Prohra 3-1? Nepochopitelná prohra. Zápasujeme vlastních rukou, byli jsme lepší, tlačili jsme, ale soupeř udělá 3 breaky, dá 3 góly. Jo, to je prostě, my dáme gól na 1-0 a místo toho, aby jsme dali další gól, když tam máme šance, tak v zápětí si nepohlídáme nějaký frajery vzadu a utečeme a dají nám góla. Jo, kvůli tomu, že si kluci ani neřeknou, kde kdo má stát. Jo, přestali jsme vůbec hrát od 25. minuty, jak jsme dali to v 15. minutě góla, tak od 25. minuty už jsme to nebyli zase my. Byli jsme zase nahoře, že zase vedeme. A pak dali jeden náhodák, 1-1-1, druhý polčas jsme si řekli, že budeme hrát aktivně a místo toho, aby jsme hráli aktivně, tak zase vymýšlíme zbytečný herní kombinace přes střed, což jako vůbec hrát nechceme. Dostaneme zase trest 2-1 a nie o 5 minut později, zase, nebo o 10 minut později na 3-1 a už bylo hotovo. Tak máme závěrečný tlak. Škoda, že rozhodčí nám neuznal ten gól, myslím si, jako, že to byl regulární gól, nechci to nějak hodnotit, o to tady rozhodčí, ale myslím si, že kdyby padnul ten kontaktní gól, tak to podle mě ještě třeba aspoň srovnáme, pak třeba ty penalty uvidíme, aby to dopadlo, ale myslím si, jako, že s tím soupeřem prostě nemůžeme prohrát, tyjo. To je, jako, když jsme lepší, to prostě jako nejde, ten soupeř jako, si nic nevymyslel.